Hello there, tady Harry Solar z CZ a chtěl bych vás pozvat na jeden úžasný, v podstatě vznikající Minecraft server. Server se jmenuje Fantasyland. Co je Fantasyland? Je to něco jako byl Forest Craft, na kterém hraju stále, ale je to ve stylu, že máte uzemčený styl budov, co máte stavět, nebo to je spíš jakoby že oni preferují ten styl, ale je to v podstatě na vás. A je to taktéž ekonomický server. Teď se podíváme na jejich Discord. Tak. Se podíváme na jejich Discord a zrovna tady. Teďka tady jsem v chatu, moc tady ještě aktivních lidí není. Jenom pár. Tady máte pana majitele, jmenuje se Vikec. A jste i samotné IPčko. Tady fantasyland.eu. Toto IPčko na tento Discord, já si ho tak skopíruju. Kopírovat, bude na každém nynější videu, co bude na dáme hru. Takže tady máte samotný chat, tady máte příkazy pro bota, obrázky, teďka jsem tady dával fotky z toho, co jsem vstavil od Minecu, levely, pravidla, je zakázáno hledat nedostatky po případě v pravidlech a následně zneužívat, přísně zakázáno jakýkoliv urážet ležení členů týmu, je přísně zakázáno urážet, nadávat jakkoliv se neboli se vysmívat jiným uživatelům v chat a voice channelech. Je zakázáno mít nevhodný nickname či avatar či status. Je zakázáno rozesílat jakékoliv pornografické odkazy, lákající odkazy, nevhodná videa, gify a podobně. Pokud vás tým vezme, abyste něco udělali a opustili místnost od tady, jste povinni to neprodleně učinit. Je zakázáno odstraňovat otravovat tým nesmysly, pardon, je zakázáno spamovat, duplikovat zprávy, posílat stejné, hodně zpráv za sebou, je zakázáno zahlčovat chat, je přísně zakázáno jakoukoliv stělat nespravedlivé informace, je zakázáno jakýmkoliv způsobem obcházet ban, je zakázáno pouštět videa i raději přes musicbota, tým serveru si vyžaduje právo na zabanování, nutnutí, případně kliknutí i bez udání důvodu. Zákaz žebrání orle, vysazujeme si právo na změnu pravidla, v jakém to je upozorní. Je zakázáno pingovat či zpomalčil na A týmu, stavuje se i do PM. Je zákaz používat voice changer v hrumce. Zákaz sdílení jakýchkoliv osobních informací. Máte potvrzené pravidlo. Tady máte oznámení. Server ještě není spuštěný, plánuji to spouštět do příštích 2 až 3 týdnů. Tady spolupráce, VIP. Na 30 dní 149 korun, na 60 dní 269 a na furt za tisícovku máte příklad The Anvil, Workbench, EC, Feed, Heal, Near, Glow, Sit, D, Flipping of Mobile, Fly, Domino Gold, Fix All, 10 rezidencí, 7 warpů, Kit Fantasy, možnosti přejmenovat item, item barevně, možnost psát, že to barevně. Soutěže, zatím nic, nábory, na helpera a teda na buildera a eventera. Já jsem buildera, youtubera a A-team. YouTube, můj kanál, voice roupky, tady tikety, stav chat, to je pro ty důležitější chat. Tady bot, návrhy, omluvenky, rady. To je pro helpery a takhle, že aby viděli to. Při prohlédávání doporučené složky pro jezdce. Oznámení, tady máte voice pro helpery a tady osobní kancelář. Já teďka možná ještě udělám střih a ukážu vám, jak zatím vypadá spawn, jestli chcete. Takže jo, dám střih, tak po krátkém střihu jsme zde. Pustí, než se to jako obleskop. Tak, tak. Čili jsme zde, tady zatím vypadá takto spawn, Fantasyland, 12.5.2021, 16 hodin, 56 minut, odpovídá. Takže, zatím já jsem teda tady nestavil nic, ale jako ten builder můžu dělat tohle tak. Takže tady zatím to vypadá takto. Je to dělaný pomocí Wateritu, jak můžete vidět, pomocí meše. Příkazu mesh, to jsou zrovna mesh koule, se tomu říká, mesh boss a takhle. Tady takovýhle krásný budově, hrozně takový japonskou středověký styl kombinovaný, ale mi přijde strašně
velký, hrozně velký, jako takový až pro obra. Samozřejmě interiéry vůbec žádný nejsou, jako z profi se to dělalo. Jenom si představte si obrovský židle. To bylo velký jak moje domy, co stavím a něco. A je, takhle to tady zatím teda vypadá, místo jako moc tady není, je tady, už jsem, jestli tady dám. Tak jako je tady toho. Jako fakt je tady docela toho dost. Ano, já mi to můžu udělat. Tady to je fakt dost komandů, takže jo, můžete se stavět, až bude server hotov. Zatím fakt vidíte, že to je v rané fázi. Jsou tady teprve připravené fakt nějaké věci, tady vypadá, že bude. Tohle bude spawn, co jsem se bavil s majitelem, jsme si psali, že bude lobbyčko nejdřív, kde se registrujete přes klasický lomeno registr. No. A tam potom se stane to, že klasicky už se napojíte takhle na ten spawn a začnete hrát. Takže já děkuji, že jste sledovali dnešní nábor a uvidíme se u další produkce. Zdar.